máte za mě. Nazdar. Tak a pojďte dolů, jo, ti co střílejte, Filipe. Díky, kam jdeš? Tak jde, pojďte, jo. Kubika tady má. Díky, dopředu, ne dozadu, dopředu. Tady Maty, sem pojď. Jej, Kubo! Kubo, běž! Vojti, pojď, pojď, Vojti. Teči u sebe, Marta. Marti, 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 tady. Marti, jste u sebe, rozstavně. Daj. Máš tam nekýho. Tam má ty vylej. Tando, vracej se a po něm, neběž s ním, jdi po něm. Nahrávka, Kubi, nahrávka. Pojď, Niky. Pojď, Niky, neboj se, Mari. Pojď, Tobiáš, pojď, pořád, pořád. Ne, tamhle. Aster, dva. Dobře, ale, dobře, zkusil nahrát, výborně. Pojď, Mari, ještě. Pojď, Luky, dopředu. Pojď, sebi, potáhni se to. Pojďte! Ne, Mari, pojď, ještě
Mali, před bránu. Pojď Luky. Pojď Luky. Pojď Peťo, nejho. Dobře. Hezky, Kubej. Sebík je tady. Tak je potáž dopředu. Luky, vem to. Pojď Luky. Hraj. Výborně, Peťo, výborně. Pojď Honzíkovi hraj. Honzí tady běh, pojď Honzí zpátky, jo? Tome, jsi obrana zpátky. Tome, obrana jsi zpátky, pojď dozadu. Mážo, tady sedu, hraj mu to. Pojď otočit málo předu. Ještě mal. A vystřel. Dobře, ještě hraj. Dobrý. Rozehrávka, pojďte. Dobře, to je volno. Super. Pojď, já si nahraju po ní hezka.
Tak si nahrál bych pojď. Podívej se, Niky, toho máš volný, jo, musíte se nabít za něco. Hoky, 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 pojď Luky, pojď pojď to, Arigo! Teďko, kuba! Luky, pojď hned, jak nahrajou, pojď po něm, Luky, pojď po něm, pojď po něm, Luky, máš ho, máš ho, máš ho, výborně, Luky, ještě, výborně, Luky. Jde, pojďte, pojďte, hned zase, hned. Dopředu. Zelení. Luky dopředu, Luky dopředu, pojď. Hážem, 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 Honzi, hážem. Dobře, Stando, dobře, Kubík. Pořád po něm, Stando, po něm, ne za ním. Výborně, Kubík. A dopředu stan dohrať. Výborně. Pojď Honzi ještě, pojď, pojď, pojď. Vypluje ti tady, pojď Honzi, už ho máš tady. Pojď, Tome, nestůj. Stávej, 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 stávej. Pojď, Kubí. Roh. Rožek, jo, Rožek. Honzo. Pojď, Tome, pojď, Tome, Tome, pojď. Tome, pojď, slyšel jsem se doprava. Tak, a víš co. Pojď, Honzo, Honzo. A Tome, dobře. Zkusím jich celý. Výborně, Tome, výborně. Pojď tam! Pryč! Pryč! Piko, piko! Nahrávka! Nahrávka, Kubi! Jakube, Jakube, stoupej! Máme aut, jo? Zase! Stávej, Stando, a hraj! Hrajte, hrajte! Furt po ně, výborně! Nahrajte si! Obsadíme hráči, jo? Pojď to by dolů! Tobiáš, jdu! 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 Jdu!
Dobrý, Stando, ještě. Pojď. Nahrávka. Super, Peťo. Pojď, Ondi. Maroš před bránu. Výborně, Kubi, výborně. Hejte. Výborně. Lauri, po něm, pod nohy. Tak, výborně, holky. Pojď, Lauro. A dej dopředu. Naraz, po něm. Maty, běžte si, Mari, nabíhej. Běž po něm, Jakube. Pojď, máme aut, modrá aut. Mari, dopředu, dopředu. Kube, dolejte ho. Pojď, dopředu, se rozběhne. Dery, dopředu, se rozběhne. Jdeme, jdeme. Trvá. Pojď. Lauri, pojď, pojď. Pojď, výborně, Mari. Dobrý, rozehraj, jo, rozehraj. Výborně. Ale musí mu někdo, Kubi, tam sám. Pojď, Kubi. Vracejte se. Neboj se, pojď jak Peťa. Pojď tam, Luky. A už je Luky, běž po něm.
Ještě, ano, pojď. Jakube, stoupej, ale. Pojď, Pážo. Neboj se, ještě. Výborně, ještě. Pojď tady, dopředu. Tady po dolu. Pojďme. Pořád po něm, Stando, furt po něm. Před branku. Pojď, Marie, pojď. Pojď, ještě. Tome, vystřel. Jo?